Naším hostem je poslankyně, která pro své veřejné obhajoby, mimo jiné Klementa Gottwalda, bývá někdy řazena k takzvanému stalinistickému křídlu v KSČM. Jaké jsou její názory? Hostem dnešního Hyde Parku je Marta Semilová. Myslím si, že každý by měl právo se vyjádřit k čemukoliv. A že my KSČM jsme demokratickou stranou a o té demokracii máme právo mluvit stejně jako kdokoliv jiný v této zemi. Zveličují represe, ale nemluví se o úspěších, které v té době byly. Například? Například ekonomika, vyspělý průmysl, zemědělství soběstačné. Teď dovážíme nekvalitní potraviny a zemědělci jsou na ulici, na dlažbě. Bylo tady rozvinuté školství. Podívejte se, kam to dospělo za těch 24 let, kdy jsme s tou kvalitou šli prudce dolů. Kultura. Místo kultury je tady vulgarita, morálka poklesla. Jak na tom byla ekonomika komunistického Československa svou výkonností a konkurenceschopností ve srovnání s ekonomikou západních států? Něco bylo asi lepší, něco bylo horší. Já nejsem ekonom a nebudu to posuzovat. Jste původním povoláním učitelka. Ano, jsem původním povoláním učitelka, takže určitě každá společnost si musí plánovat své hospodářství. Nevím, nejsem odborník na zahraniční politiku a na čínskou ekonomiku, ale jinak, co se týká plánovaného hospodářství, já si myslím, že každá společnost musí plánovat. Tři zásadní opatření, která byste prosadili, kdybyste měli vládní odpovědnost. Určitě je potřeba, aby měla společnost, aby měla zem nějaké zdroje, tak je potřeba, aby měla nějaké velké firmy a další věci ve svém vlastnictví, protože pokud bude všechno v soukromých rukou nebo v zahraničních rukou, tak samozřejmě ty peníze budou odcházet buď do soukromých kapes, nebo do zahraničí. Takže to je určitě velice důležité, nicméně je otázka, jakými kroky by se k tomu dospělo. Jste pro zestátnění něčeho? Tak určitě bychom se chtěli zaměřit na oživení ekonomiky. Mělo by to plánování být určující? Mělo by mít větší slovo než přirozený trh, když to tak řeknu? Tak to plánování by mělo být určitě na prvním místě. A to už jsem ale říkala. Já vám říkám, že mě nezajímá, jestli někdo spolupracoval nebo nespolupracoval. Dobře, já uznávám to, že někdo byl třeba z politických důvodů, to určitě, ale nejsou to taková ohromná čísla, o kterých se tady mluví. 248 lidí tu bylo popraveno pro politické trestné činy. 247 mužů a Milada Horáková. Já jsem se k tomu vyjádřila. Tak. 450 lidí bylo zastřeleno při pokusu uprchnout přes hranici. Já si myslím, že je potřeba v tom vnímat i to právě ty oběti ze strany, ty oběti na straně pohraničníků, kteří bránili tuhletu zem. Těch bylo 10. Říkáte vy. Říká UDV. No nebo UDV, tak ty tam ano. Padly také. Těch bylo 654, pravda, ale jen 10 z nich bylo zastřeleno těmi, kdo chtěli hranici překonat. Ostatní jejich úmrtí jdou podle dokumentace UDV na vrub nehodám, sebevraždám a zastřelením kolegy. Podívejte se, kolik sebevražd je tady teď. Dobře, já jsem se vám k tomu už vyjádřila. A justiční vraždy, váš výklad? K tomu jsem se vám vyjádřila. Vyjádřete se mi ještě, nebo našim divákům, k procesu s Miladou Horákovou. Jaký je váš pohled na tuto političku, na proces, který poslal naše denice? A popravil. Bylo to v té době, já to považuji samozřejmě za nešťastné, nicméně Miláda Horáková se také přiznala ke všemu, ke své činnosti, ale... Tak přece je známé, že to byla přiznání vynucená, to... Tak to o tom dost pochybuji, že to byla vynucená přiznání, ale v každém případě je to záležitost, která je smutná. Smutná. No jako nemá z ní určitě nikdo radost, ale znovu opakuji, že je potřeba to vnímat v té době, v které to je. Já na tom, že pan předseda poslal kondolenci do Kalder, nevidím určitě nic špatného, je to akt slušnosti. Kde se podle vás žije lidem lépe? V severní nebo
Jižníko. Já jsem tam nebyla, nevím, ale myslím si, že v obou státech jsou problémy, jak v severní, tak v jižní. Nakonec i v té jižní části jsou velké problémy. Problémy také jsou všude. Hradu. Kde se žije lépe, se zajímá divák. Nevím, já jsem tam nebyla. Nevíte. Já už jsem k tomu řekla, myslím, dost. Purple in the morning, blue in the afternoon, orange in the evening, and green at night. Just like that, 1, 2, 3, 4. A to si myslím, že se může stát.